Víno v oranžovém a neb noční otevřené sklepy. To je název akce, kterou pořádají velkopavlovičtí vinaři již hezkou řádku let. Jak vlastně vznikl tento nápad? Tyto noční otevřené sklepy jsou z toho důvodu, že se díky teplu musíme trošku schladit a přes den pít víno není úplně optimální, tak proto jsme zvolili akci typu nočních otevřených sklepů, kdy otevíráme sklepy od 17 do 24 hodin, kdy už trošku sluníčko zapadá a můžeme ochutnávat jako dobrá velkopavlovická vína. Víno musí mít nějakou teplotu, musí mít nějakou pohodu a když nás několik let po sobě stihly tyto velké 35-stupňové teploty, tak lidi z toho ten zážitek neměli. Je to úplně úžasná akce, kdy teda opravdu jako není to tak, jak běžně, když jsou sklepy nebo tady ty různé akce otevříte od 10 do odpoledních hodin. Myslím si, že i pro ty lidi milovníky vína je to taková něco jiného. Takže jako ta myšlenka de facto jako počkat na to, až zajde slunko a potom nalákat ty lidi do, jakože do sklepu byla jako jedinečná, protože víte, že pít víno při jakože ten vysokých teplotách není úplně to pravý ořechový. Každé vinařství a každá oblast je specifická jistým druhem vín. Jak je to ve Velkých Pavlovicích a na jaká vína sází místní vinaři? Jaký je takzvaný tahoun námi navštívených vinařství? My jakoby spíš se zaměřujeme na produkci bílých vín, ale teďka bych asi rád zvýraznil, nalahovali jsme červená vína z ročníku 2018, která jsou opravdu mimořádně povedená. Byl to opravdu vyzrálý ročník, vína jsme nechali zrát na sudech, vyhráli jsme si s nima, takže teďka je možnost je ochutnat. Tak bych upozornil asi na červená vína z roku 2018. No tak teďka na to léto hlavně jsou to ty rosé vína, kde když veme jako ročníky 2019, tak je úplně úžasný, že u všech, jo, nejenom u roseček, ale i u bílých vín, tak je jako nádherná šťavnatá kyselinka, která je oproti jako jiným rokům, protože ve Velkých Pavlovicích minulý rok trošku napršilo víc než možná jinde, a opravdu jako ta kyselinka je tady velice pěkná. Takže všechny ty vína, i když tam necháte jako trošičku jako vyšší zbytkový cukr, tak díky tomu, že mají tu kyselinku, tak jsou takový jako víc jako jo, takový osvěžující. Jo. Naším největším tahákem tady u nás, tak jak jste říkal, jsou všechny vína, které jsou opravdu vynikající za mě teda, ale jsou to vlastně odrůdy, které byly vyšlechtěny nebo započaty v šlechtění u nás, došlechtěno třeba v Perné. Teď mám v pohárku naše úžasné André vlastně, které teda se vyšlechtilo tady, pak je to Agni, vlastně tam Pálava. Tahák bych řekl, že v poslední době klademe velký důraz na dřevo a vína, která prochází sudem, tak jsou hlavně pro mě začínají být hrozně zajímavé, protože nejenom červené vína, ale dali jsme nově i bílé vína, hlavně Riesling vlašský do sudu a začíná to být naša srdeční záležitost. Současná koronavirová krize zasáhla do všech stránek našeho života. A tak se nešlo nezeptat, jak tato krize ovlivnila vinaře. Tak jako zemědělce nás nepostihla vůbec, protože vinohrad rostl úplně stejně, práce ve sklepě byla stejná, ale odpadla taková ta lidská práce se zákazníky. Samozřejmě nikdo sem moc nechtěl přijet, nebo nikdo ani nemohl přijet. Odpadla nám práce s distribucí, protože gastro odpadlo, restaurace nebrali vína, takže jsme měli takový trošku větší kryt a teď už se to začíná zpátky rozabíhat a věřím tomu, že už to bude ve starých dobrých rozjetých kolejí. Já se jenom zeptám takovou zajímavost, protože někteří vinaři začali více prodávat v e-shopech. Je to i nějakým standardem tady ve Velkých Pavlovicích? Nebo lépe se ještě zeptám, začali se sdružovat vlastně do nějakých e-shopů? Vznikla tady iniciativa To si vypijeme. Je to vlastně takový, jako řeknu, podpora pro moravské vinaře, samozřejmě i české vinaře, tak aby si moravští i čeští zákazníci všimli, nebo je to trošku nabudilo kupovat, podporovat místní pěstitele hroznů, místní výrobce vína, tak aby prostě se to trošku jakoby podpořilo, takže jsme i v tomto projektu zapojení. A samozřejmě z toho vyplynulo spoustu dalších takových mikroprojektů, kdy se
řeknu, kamarádi nebo vinařské spolky spojili, zhlukli a dali dohromady svoje společné projekty, kde vlastně prodávali takzvané bedinky, jo, tak aby vlastně to zpestřili většinou lidem, kteří byli na home office a podobně, aby to měli to pití takový pestřejší, takže určitě to je zajímavější a ten e-shop nebo prodej vín z e-shopu jako elektronicky se zvýšil, ale samozřejmě se snížil ten prodej ze sklepa. I když ve skleničkách návštěvníci ochutnávali vína z minulého roku nebo starší, vinaři se pomalu připravují na letošní úrodu. Jaká tedy bude? Tak zatím se nám to těžko odhaduje, samozřejmě tak jak na všechno v zemědělství, tak i na nás dopadá sucho. Zaplať pambu, tady za poslední měsíc poměrně dost napršilo, takže to pomohlo obohatit vznikající bobule po květenství, protože teďka už jsou všechny bobule odkvetené, takže se pěkně vlastně nalévají bobule vodou, takže očekáváme, násada je pěkná, očekáváme jakoby, řeknu asi průměrnou sklizeň, ale to všechno je ještě brzo hodnotit, ale předpoklad je dobrý. Úroda se jeví velice, velice slušná. Co se týče srážek, tak jsou zatím nadprůměrné a co se týče teplot, tak jsou zatím podprůměrné. Takže vinobraní si myslím, že v letošním roku bude klasické, tak jak před 20 rokama, což znamená, budeme sbírat v říjnu a ne v těch šílených tropických teplotách, tak jak doposud začátkem září nebo koncem srpna.